Jaký dej čeká maminka? Malý Marcinku? Malý ale nic. Schválně. Proč by si něco dobrý na tom, že tak legrace? Já jsem se usmál. Proč by ne? Co by ne? Pojď, budeš pomedailovaný. Máš krásný účesovku, nepošpinili, nepokazili. Mamince blahopřejeme taky podrobně. Tady máme pro vás medailní diplomet. No to je strašná legrace. No to víš, že jo? No to víš, že jo? No to víš, že to všechno vypadá. Nejde, Maxika, já bych říkal, ty jsi světlé na ty že? Musíme moc předklánět, aby se nám hlavička nezabočila. Tak, děkujeme. Předám. Tak, a předám. Jo? Macek. Děkujeme. Tak, dáreček. Musíme rodiče a